Jo! Jo, jsem lepší, na mě nemáš, kámo, na mě nemáš! Ha, ha, ha. Víš, co ti na to řeknu? To je můj dům, moje hra, moje pravidla, takže ty tady vyhrávat nebudeš. Dobře, jak chceš, tak si hraj sám. To je Parchant. Ty vole, s kým já teď ale budu vlastně hrát? Ne, prosím, neodcházej, vrať se! Ne!